Na konci roku 2023 dokončila Valašsko-Meziříčská radnice nástavbu a další stavební úpravy budovy hasičské zbrojnice v místní části Lhota. Lhota je jedna z 6 místních částí Valašského Meziříčí a my jsme před pár lety slíbili jejím občanům, že zrekonstruujeme tuto budovu, protože hasiči to je taková ta klasická komunita společně třeba s fotbalisty, kteří se starají o ten spolkový život v místních částech a určitě si tyto nové prostory zaslouží. V rámci stavebních prací na této budově byla provedena kompletní nástavba stejného půdorysu, jako byla původní přízemní budova. Mezi dvěma podlažími je vybudováno nové betonové schodiště. Nástavba o podlahové ploše 115 metrů čtverečních je rozdělena na dvě místnosti, propojené dřevěnými schůdky. V nástavbě je instalováno speciální osvětlení nad kulečník, nechybí ani přípojky na televizi a internet. Nástavba je zateplená, včetně nové střechy, a taktéž byly zhotoveny nové podlahy, byly tady nové okna, které jsou trojskla, tak budova byla vlastně zateplena tak, aby tady byly co nejmenší tepelné ztráty. V rámci designu zde projektant navrhl podhled, který je tvořen krovy z přírodního dřevěného materiálu. Stavební práce probíhaly od dubna do listopadu 2023. Došlo také k vybudování nového skladu, včetně zateplení stěny garáže. Původní projektovou cenu 6,6 milionů korun se nám soutěží podařilo snížit na 5 milionů 100 tisíc, takže jsem za to rád, celá rekonstrukce dopadla velmi zdařile, takže mají krásné nové místo na setkávání. Opravená budova bude Lhoťanům sloužit také k pořádání kulturních a společenských akcí.